strašně moc rád, že jsme uspořádali charitativní akce na podporu dětí, kdy se zapojilo fakt jako, nečekali jsme, že tolik lidí ukáže srdíčko a prostě zapojí se do toho, a to mě skoro rozbrečelo na začátku zápasu, ale byl jsem fakt jako dojatý, jo, takže obrovský klobouk před fanouškama, obrovský klobouk před hráčema, máme důležité body a jedeme dál, musíme se připravit na těžké.